je 220 metrov nad Ohří. To je kyslík. To je kyslík. Kyslík, kyslík. Kudy je cesta? Naspátek? Naspátek, to je samozřejmě. No, naspátek. Aha, no, tam je parkoviště. Tam jsme? Ne. Ne. Nejsme. Ale... Tady je kousek, je tady něco. Co to tam je? A ten most? Všechno nejde tak daleko. Totiž, počkej. Ty totiž ne. Tak to musí být tu dole potom, kde jsme, ne? Tady, kde je to? Není to tam? Tady. Kdyby to bylo 2 kilometry sem. Já jsem říkal, že rozhledna je tady. Tadyhle je Kyselka. Kyselka, to znamená, že ta voda, která tady teče, tady podle toho, nevím, jestli je to ta hlavní silnice. To připadá jak slepý rány, nebo to bylo nějaký? Tady to je, teče tady podle mě, ne, tady mezi těmi stromama. Takhle. No. A my když jsme jeli do těch Karlových vád, tak jsme jeli pořád podle vody. Ale tamhle nějaká silnice nevede. Tam vedle mostu vede nějaká silnice. Tam jsou mosta tam. No, to už jsme určitě nejeli. Ne, vůbec se nedokážu zorientovat. Přišli jsme